Resident Evil 3 na MedLab TV. Čau, vítám tě na MedLab TV, máme tady zase zombie Gamesu survival horror Resident Evil 3, který je remakem Gamesy z 99. Vítej na MedLab TV, já jsem Milos a provedu tě sedmým dílem, tuším, let's play ze hry Resident Evil 3. Právě se nacházíme v chodbičce, kde jsme sesekali celkem velký počet zombíků, musím říct, a jednoho lízače, Likera, který je teda opravdu hodně nechutnej a má nějaký takový prťavý ocásek, nic, nebudem se mu moc věnovat. A šmarja, no teď jsem se lek, ty vole, to je ten zombík ze zhora. No, tak zkusíme si, jak dobře umím s Kajou, doufám, že se nestrapním zase, jako vždycky, dávat ramínka. Krásně. A vždycky, tak tohle byl naprosto perfektní. A jakoby showcase toho, jak se správně ramenem dává ten bodyček. Následný snow motion, následný critical přímo na palici. Jo, to mě vždycky dokáže rozrajcovat tady ty věci. Hrozně mám rád, když umírají hnusný zlí sráčové. A vyhrává dobro. Udělám si save, protože když nad tím tak přemýšlím, tak jsem to fakt dlouho nesave. A voilà, můžeme jít položit výbušninu do sprch. Tak jak jsme to rozdělali v předchozím videu a asi zajdeme do kanclu teda STARS. Chtěl jsem říct STARS. A tam vyzvedneme jakousi věc, kterou si teď nepamatuju. A ještě jedna věc. Pusně ven, prosím tě. Teď nevím, co říkal, protože jsem přemýšlel, že musím jít nahoru. Máme fotku s kódem z třetího patra. Takže si tam vyzobeme nějaký dobroty. Tady ležel ten zombík, co tam spadnul tak pěkně. A vyděsil mě samozřejmě. Tak, samozřejmě jsem to zapomněl a je to DCM. DCM-ko. Tak, Assault Rifle Ammo. No, to jako dobrý, no, neříkám nic. Mám to nabitý naplno. Nechám si ho v ruce, takhle. Nechám si tu zbraň v ruce, ne, nechám si ho v ruce. Nejsem uchyl, já tady fakt hraju hru. A hlavně mám v obě ruce na joysticku, takže nevím, abych to dělal, jo. Každopádně, wow, přestaneme kecat stračky. A dáme sem 3 minuty, dělaj si prdel, já chci míň, vole. Jo, animace, jo, to jsou vteřiny. A jsme na druhé straně. Když to nejde po dobrým, tak to půjde po, vole, výbušným. Hele. Jo, kluci, pojďte. Co se děje? Tady páda. Ou, tak ne, přihazuju. Trošku tady máme trable. A tenhle ten naštěstí už teda možná umřel. Tak pojď. Tak dobrý. Dobrý, musím se pochválit, to jsem docela vychytal. Zase tlustoprd. Já mám fakt velký problémy s tlustoprdama v téhle týře. No nic, kombinujeme to tady s tímhletím a spapáme to. Dobrý, jsem fajn. Jak se mi to kroutí tady. Ty vole. Jo, aha, on tady ten je točíš nějakej. Vole, hele, víte co, kluci, to ne. Tohle, cože? Dva na mě, jo? Dva se do mě zahryzli. Tak to ne, na vás použiju trošku jinou taktiku, kluci, a nebude se vám to líbit. Tak asi nepoužiju. Ne!
Ty vole, ty mě zmasakrovali v té sprže. To budu muset asi vysprchovat, možná jsem moc smrděl. Tak mě mohle cítili líp a... tak tohle nebylo dobrý, takže jak jsme začali skvěle, tak jsme to pěkně skurvili, nebo respektive já, jo. To na vás nemůžu házet. Jo, dobře vyšmejdi, takže vy chcete přesilovku, vole, ve sprcháči na majote. Explosion situation, one more time, ale tentokrát explodovat budou oni a bude to hrozně bolet, protože použiju svůj granát. Že by jim třeba mohla, vole, explodovat hlava někomu. Hrozně by se mi to líbilo. Nechceš? Ne. Tenhle klučina nechtěl, co ta holka? Otevřela hubu, ta to chtěla, výborný. Tak, přehodíme na granát a pošlem jim tam trošku granátu, trošku lásky v podobě granátu. Takže takhle vypadá, když Majlos nechá, aby za něj mluvil jeho granát. Hele, my tu máme ještě někoho. Nechápu, jak se ty vole šrapnely dostali za roh, ale dobře, nevadí. Jsem rád, že ten tlustoprt něco schytal a tenhle by mohl ještě schytat třeba tady trošku, vole, slomou úder. Hele, tady máme jednou debílka. Hele, ty vole, hele, je, od toho jsem dneska kupoval ve večerce piva. Dobrý. Už to má za sebou taky. Dobrý. Sorry, kámo, měl hrozně tvrdý rohlíky. Ježišmarja. Počkej, počkej, co? Tobě to nestačilo? Ty vole, děláte si ze mě prdel? Ale ty ženský tady, ty zombácký ženský, vám říkám, že normálně vydržej. Fakt nesmysl. Jsou horší než chlapy. Tady ještě někdo žije? Děláš si ze mě prdel? Děláš si ze mě prdel? Ty vole, ona je ve sprše. Ona se tam sprchuje asi. Aby mi voněla. To nepřikryje ani, vole, 60 tun, vole, vonek smrčků, ty krávo. Ah, tak pojď. No pojď. Že bychom jí tam, vole, trošku jako šikanovali, ona je tam možná chycená, není? Jo, dáme jí trošku, vole, dáme jí trošku šikanu a nožíkem. Takže, vole, bacha na ně, jo, ty ženský jsou fakt šílený. No. Myslím si, že dobrý. Jo, ale to je, ježiš, to není ženská, to je metalák, ty vole, promiň, já to tak nemyslel. Sorry. Ježišmarja, tyhle ty utkývače, vole, démonů, vole, a metaláky mám hrozně rád, ale ty jsi jeden z těch horších. Tak. Tak to už snad je hotový, ne? Jsem tady vyvraždil, vole, celou, vole, vietnamskou večerku, vole, a policejní sbor. A můžu asi jít, ne? Co? Hele, šoupnem tam pro jistotu, vole, jeden zelený. A ten. Jo. Kytičku. Nabiju se náboje a jdu dál. Ano. A je, tak tohle jsem se přesně bál. Ano. Na tohle prostě nemám tričky. Nevím, jak na něj. Nevím do prdele, jak na něj. Jediný, co dokážu, je, vole, střílet. Kolik mám zdraví? Danger, výborný, ještě že mám ten first aid kit. A musím si, mohl bys utíkat, prosím tě, a nabíjet u toho utíkání. No jasně, na střechu, teda na, pojď na strop, jasně, vole, volizuj mě, ty hnusy. Konec. Teda jako slušný gymnasta, jak tam visel hlavu dolů. Každopádně, dobrý, má to za sebou. Foj, to jsou tak hnusný tohle příšery, tohleto. Ježišmarja, no, no má takhle pěknou prdelku s takovým ocáskem, divným. Kecám, dělám si prdel, přeháním. Ne. Dobrý. To není můj typ, tahle ta holka. Je moc obnažená. Tak. Mám rád, když se před mnou holky slíkají, ale nemuseli by z kůže. hele. Známá místnost tohle, hodně známá. Doktor... Dr. Bard. Bard. Oh, thank God. Do you know how long I've been trying to reach somebody? Don't worry, we're gonna get you out of there. Just tell me where you are. I'm trapped in a goddamn hospital, surrounded by every kind of abomination. Look, just send in stars. They're gonna know what to do. No, negative. RPD's overrun too. Then figure it out! Umbrella's gone crazy. They're killing all the researchers. I am the only one who knows how to make the vaccine to stop the zombies.
So you can either sit there with your dick in your hand or send somebody who's capable of getting me the hell out of here. Jsi nějaký arrogantní, ne? Na to, že jsi šuplá nula. Posraná v hospitlu, ale dobře, no. Protilék, ale... We can't turn him over to the company. That's not our call to make. That's Mikhail's call. I'm gonna check the computer, see if I can trace the doc's location. Mhm. Takže možná to bude zmrteček, ten. Jo. To víš, že jo. Flash grenade, tak ten je very useful. Popravdě. No. Co skřínky? Ve skřínkách nic není. Použijem ID kartu. Takže co pak to tu máme pěknýho? Jaký upgrade by to chtělo? Potřeba bych trošku, vole, rychlejš. Jakoby, být schopnej vystřelit. No teď to, vole, mě to přišlo v té jedné situaci tam hrozně pomalý. Jakože prostě, vole, kdyby zvedal třeba, kdyby tam byl nějaký kolimátor prostě, nebo něco, nějaká rychlejší pažba, že by prostě... Hele, tady je vždycky F8 spray, ať už oldschoolový dvojce, vole, nebo prostě v remakeu dvojky, tak teďka i ve trojce. A vednička, výborný. Sem si hodíme tady tu malou kytičku. A to je asi všechno, co tu je. A hele, tady máme ještě jednu červenou kytičku, tak to jsem fakt rád. A hodím si sem taky. Tak, máme tam krásně dvě kytičky připravené na použití. Hele, tady ještě jedna místnost, kancel. Nějaký velký kanon by to chtělo třeba. Pozor, nějaká složka. Co? No tak počkej, to Ačko nějaký buglí. A pozor. Report of the mention incident. Výborně, takže tady to odkazuje na Resident Evil 1, píše se tady, že 23. června, předpokládám 98 taky, byl vyslaný Bravo Team, vlastně jednotka STARS, Bravo Team, byl poslaný do Arklay Mountains, aby prověřil sérii mysteriózních vražd právě v tom baráku, v té vile, která prostě, kde se odehrává děj jedničky, a bylo s nima přerušeno spojení. Posledně 24. června byl na místo vyslaný Alpha Team, což je zajímavý, protože Alpha Team byl seskládaný například tady z naší hlavní hrdinky Jill Valentine. A kromě ní tam byl ještě teda Chris Redfield, že jo, to byl brácha Claire Redfield z druhého dílu, to je jako rodinná seance, tady se nám sešla v tomhletom hororovém světě. Taky tam byl Albert Wesker, což byl Heisleek, a Barry Burton, z těch, co si jako tak vybavím. No a v podstatě se stalo to, že oni teda dorazili na tu vilu, že jo, na ten barák, a tam byl nějaký incident, který vlastně vyvrcholil a vykrystalizoval v to, že to tam vlastně celý, vole, vyletělo do vzduchu, protože se ukázalo, že tam Umbrella testuje nějaký biologický zbraně a oni to prostě museli celý zničit a jakoby uniklo, tady píšou, vole, 5 members, ale já si pamatuju jenom Jill Valentine a Chrise. A už nevím, všechny důkazy byly zničený při tom výbuchu, takže vlastně jakoby vyšetřování bylo jako nějak zastaveno asi, a nebo bylo, tady píše, extrémně náročný. Wow, zajímavý background. To je ono, to je ta fotka, takže to je, vole, fotka z jedničky, to je fotka normálně z jedničky. Se tady přehodím, vole, na červený světlo. Tak, wow, takže je z jedničky. Krásný, jo, je to, vole, Jill Valentine. Tak, jinak se teda zjistilo, že ten Alpha Team, no teda Bravo Team vlastně, který jsme tam hledali v jednice s Jill Valentine, tak byl totálně roztrhaný úplně na sračky vlastně těma psama a všema, vole, těma zombíkama, a myslím, že z toho týmu přežil právě jenom, nevím, kecal bych. Každopádně tady tu bundu si normálně pamatuju, to je fakt stejná ve všech, vole, Residentech, tady ta bunda. No nic, kam jdeme, co se děje? Cože? Derail. Was anyone hurt? Jill? A se právě dozvěděli, co se stalo. Wait, what? Jill, what happened? Jill, come in. T, I gotta go. Do what you gotta. I'll take care of Bart. Takže jsou, vole, ve spojení, ok. Takže jdeme teďka s Carlosem pomoct Jill, anebo budeme rád zase za Jill.
Wow, uvidíme, uvidíme. Ale něco tam hoří, tak to by mohla být asi Jill, která leze z trosek metra. A several minutes earlier, subway tunnels. Takže se nám to takhle hezky všechno prolíná, to je zajímavý, zajímavý. Fuh, krásný granátomet na zádech, by the way. Tyhle, ta holka normálně, to je nezmar. Tak jdeme, jsme zraněný, ale furt nám to sekne a máme pěknou prdelku. Takže, dobrý, jsi jediná, no, divný. Otočíme kolečkem. Zase tam moje melodie. Já jsem z toho hotový. Come in. Carlos? Damn it. I guess I'm out of range. Jo, aha, takže chápu. Takže ona mu volala v momentě, kdy zjistila něco fakt hustýho a frajer právě na to konto zareagoval a běží za ní. Takže tohle je chviličku předtím, než vlastně spolu začali volat. Tu bude něco ostrýho. Každopádně teď si přečtem tady ty New Weaponry Notice. Takže zajímavý věcičky jsem se tady dočet. V tomhle papírku, nebudu to celý překládat, ale v rychlosti. Máme nový náboje do granátometu a budou to mine rounds. Ano, neplete se, je to mine jako mina. Takže tyhle ty granáty v granátometu se budou chovat jako mina a můžeš je přilepit kam chceš, vystřelíš ho a on se tam jako stykne prostě. Takže na zeď, vole, na strop, prostě na zem. A je v tom nějaký senzor, který prostě v podstatě v momentě, kdy se přiblíží cokoliv, co není, vole, Jill Valentine nebo jí kámoši a slintá to a chce to žrát mozky, je to chcíplý, tak to prostě exploduje. Myslím si, že to bude celkem dobrá pomůcka a dost to jako obohatí náš granátomet, takže já je beru. Mine rounds, krát dva, ale vyzkoušíme si je, počkej, dá se odsaď vyndat a prohodit? No. Ty, co tam jsou, tak tam prostě jsou. Mám v tom 6 nábojů, hele, dobrý. Že 4 miny. Já v tom teďka ale 6 nábojů právě. A těch flame nebo explozivních, no. Neva. Máme taky dost sprayů, to se mi taky líbí. Tohle si hodíme sem. A dobrý, jsem celkem pěkně vybavený. Kytičku hodíme do skřínky. Máme tam celkem, máme teda celkem 3 healy. A ještě jeden zelený model navíc. Wow. Tak jo, já to savenu. Tak, hra je uložená a můžeme jít vesele dál, přátelé. Nacházíme se zase v nějakým podzemí. Možná v nějakým sklípku. Mohl by to být klidně, ano, je to vinný sklípek plný nalitých lidí, to budou nějaký moraváci někde na jihu Moravy, kteří se střískali, vole, vínečkem a podpořili to slivovicí. Já to tady podpořím granátometem. Jo, nazdar kluci, jak je, hele, ty moraváci jsou ale tvrdí, já jsem věděl, že ty kluci z Moravy dost vydržej, ale tohle teda už přeháněj. Hele, tamhle nějaký čudlaj, že když zmášnu LB, tak no to ne, ono to teda jde do prdele přihazovat ty granáty. Tak já si to zkouším na tomhle kukovi. Cože? Tak tohle je fakt cool, to je dlibový. Takže ono nejenom, že si můžu takhle krásně přihazovat ty granáty, ale ono mi je to ještě krásně hodí, že do toho meníčka, no tak to je báječný. Ale tahle ta holka z Moravy, nějak jako se jí nechce chcípat. Nevadí, nebudu na ní plitvat granáty, ona je nějaká, vole, tou hlavou, že to je jako škube, zvláštně. Dobrý. Tak jo, jinak samozřejmě no offense vůči Moravákům, já mám Moraváky rád. Korty, který nechovají, vole, nenávist k Pražákům a chovají se normálně. Ale počkej, tady to ale není úplně ono. Mám jeden náboj do brokárny. Mám plno přátel z Moravy, tímto je zdravím. Takhle bych se k vám v životě nechoval, přátelé, nebojte, ale vy nejste hnusný zombie. Tak. Tak. Chtěl jsem říct nějaký vtipný jako komentář k tomu kolečku, ale nic mi nenapadlo. Takže jsem držel hubu a jdu dál. Máme tady granátomet a já zase opět využiju tady tu úžasnou možnost, která by the way ve třetím díle Resident Evil nebyla.
Tam to nešlo, tam byly prostě fixlí ty grantsle v tom a nešlo to, musel jste je vystřílet. Teda mám za to, že to ne... Hele, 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 taková bandička. Kluci, já vám tady hodím něco příjemného. Tak to ne, to jsem posral. Tak teďka s nima musím nějak vyjebat, protože... To ne, to nechci. Počkat, jak to uděláme, jak to uděláme? Potřeboval bych se jim vyhnout. A potřeboval bych je nalákat k tomu granátu. No, hele, cože? Ono to vybouchlo jako po čase. Aha, no tak nic no. Tak to se mi nepovedlo. Měl bych se za to nějak potrestat. Tamhle hodím minu. Ano, tak. Předpokládám, že tam toho to zabilo. Tomuhle se umírat nechce. Tak, ale bude muset umřít tenhle strejda. Ty vole. Jsem ho trošku podcenil, ty vole. Tak si zaslehni, jo? Mohl bys? Udělal bys to pro mě, prosím tě, děkuju. Děkuju pěkně. Bych si umej ksicht a pak zas přijď, jo? On ještě není mrtvý, jo? On ještě není... No tak, ale... Ty vydrží ty starší lidi. Doufám, že taky tolik vydržím, až budu v jeho letech. No to víte, mě už táhne taky napadé, viď? Kecám je mi teprv. Jo, dalek mi je přesně. Trošku mě zradil ten granát, ty vole. Nejradši... Ne, loadovat se nic nebude. Nebudem šetřit, prostě jak se to stane, tak se to stane a půjde to do let's playe. Takže... Koukám, že započal, vole, pářící rituál, vole, nějakých, vole, vorvaňů tady. Podle toho, co jsem zaslech, ale, bohužel, bude to Nemesis. Máme tady náboje do pistolky, tak ty se mi samozřejmě hoděj. Taky tu máme nějaký list. Guide pamphlet. Clock Tower brožura. Takže enjoy your life travel, vole, to bude St. Michael Clock Tower, tak teda. Informace o Clock Tower, když to není důležitý, nás nikoho nezajímají. Kdyby vás to zajímalo, tak si to stopněte, projel jsem to. Dobrý, hele, kytička. Výborně. Výborně. Tady nic asi jako není. Kapradí tady pěstujou v záhonech. Dobře. Jsi normální v Raccoon City. Tak. Poliše, automobileše, tady máme, taky tu máme krabici a kytičku, krásný, i hned jdem zkombinovat, nebudem plejtovat místem, že jo, a hlavně to víc healuje. U sebe Grancel jsem koukal, lockpick, to dobrý, good situation. Ne, není tady něco, jo, prostě ty vole, to je hrozný, jak... Nevyužívají prostě tady těch možností, nebo toho potenciálu těch policejních aut, já bych prostě fakt čekal, že tam budou náboje, nebo... Oh. Ty krávo. On zase hoří a on se jde uhasit do vody, hele, on má žížu. Ty krásko. No, aby ses nedivila, kámoško. Carlos, respond. To je ten hovor. Yeah, what's up? We didn't make it. The train derailed. Derailed? Was anyone hurt? No, everybody's dead. Teď se to musí stát. Mihail, everybody. Ten týpek je oboživelný, samozřejmě. On se přizpůsobuje, on mutuje! Kámo, ne. Ne, Godzilla, vole. Shit! What the fuck? O tomhle jsem mluvil, to jsem viděl v tom videu. Ježiš, no jasně, ty krávo, ty seš silná. Oh, skok. Pičo, teď mám sevřenou prdel, neskutečně, to bych normálně... Rozmáčk, vole, golfový míček, mezi půchama. Jdeme. A teď bude fight s ním, ne. Ty vole, ještě mu vyrostly nějaký podáky z loktů. Trošku mu zmužněl víc hlas. Tak jo. No tak to ne, počkej, co jsem to udělal. Tak teď by to chtělo tohle. Rozhodně, hop. Dobrý. Taky si vemu tu kytku, když už jsem u toho.
Dobrý, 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 teď by to chtělo nabít, teď by to chtělo nabít. Kámoško, nabíjej, halo, ty nenabiješ? Říkám nabít, co se děje, holka? Jo, oni už tam jsou, jo, ty to ani nenabíjela, to je hustý. Vole, myslím si, že hoření mu teďka úplně neprospívá, když je, vole, z něj, vole, obojživelník, vole, žábrama. Ah! Počkej, počkej. Tak takovýhle zvířátko, vole, bych nechtěl mít doma v akvárku. Ah! Já se nemůžu smát přece, když po něm jdu, ne! Jsem dead? Jsem dead? Cože? Tohle si přežila, když ti, vole, užral kus, vole, vole, vemena, jsem chtěl říct. Ale, vemena, myslel jsem, vole, prostě, vole, vnitřek tělo nějak nebo něco. Kurva, dělohu, vole. Břicho prostě. Úplně vypad tady, to mě tak zaskočilo, že žiju, že jsem úplně ztratil slova. No ale já nemám náboje, já nemám nic, že jo. Oh. Ale není tady něco, co by mi helplo? Třeba tamhle ta krabička? Jo, tak tam je... Díl. Barel je výbušný, barel je výbušný. Co je? Co je? Tak jo, barely tu nejsou. Zbraně tu nejsou, náboje tu nejsou. Jsem v prdeli. Jsem odepsaný. Hele, tady. Hele, počkej, já mám granát, že jo? Že mám granát? Jo, mám granát. A on má taky granát, já se rád podělím. Co mám tady? Jo, náboje, granáty. Do granátometu samozřejmě granáty. Pojď nabito. Tak to není moc dobrý nabíjet, vole, před tady tím hnusem. Sakra. Tak pojď, holka. Neměl spamovat to tlačítko, vole, ono to pak tak dobře nefunguje. Jo, takže já ho... Ježišmarja, ono mě ječí. Co jde dělat? On se na mě ještě rozeběhne. Jasně, v klidu. Nemám s tím problém. Víš co? Jdeš? Tak pojď. Ještě budeš běhat? Ještě? Já tě vyvenčím tady. Aha, teď se zastavíš, jo, teď se zastavíš. Ty vole, ještě, že tu hraju, vole, fakt na easy, protože... Tohle bych byl úplně prdeli na hard. Úplně. Vůbec nějak nevím, jak na něj. Ještě dělám, vole, prostě chyby. Nevím to. Ještě to přežiju? Ještě jsem to přežila. Hele, další věci. Další věcičky, jo. Co nějaký healy? Hele, tady je něco důležitýho, Shotgun shells, výborně. Vemu si malej heal. On se zase jde rozcvičovat. Jo, to se mi povedlo. To se mi povedlo, rychle brokovnici. A kurva. Říkám brokovnici. Nabít. A střílet. Oh. Tohle ta jeho nová forma a to, jak je nasranej, se mi vůbec nelíbí. Ty vole, po té jedné ráně by byla freka, to mě úplně rozplizla. Ale nevadí. Tohle nebude úplně ono. Tak pojď. Já si nepamatuju, vole, na čem mám ty zbraně. Do prdele. Jsem dead.
Tak pojď! Aha, já tě, vole, pobodám nožejkem. No nic, tak to byl blbej nápad. Hele. A dáme si ho v klidečku. Já už jsem si na něj trošku potrénoval. No, tak tohle jsem nečekal. Hop. Tak, chtělo by to. Zase, ano, slomou, přehodit se na granát. Wow, tady to se mi líbí, když, vole, na sobě má ty světilka, to vypadá jak, vole, když je na diskotéce. Aha, jdeme rozhodně pryč. Tak, budeme na něj samozřejmě používat, vole, veškerý náš arzenál. Takže, rozhodně granátomet. Pojď, kámo. Už je to nebaví, co? To hoření? Se nedá tak lehce. Tak tohle byl dobrý hit. Musím říct, že... To byl dobrý hit. Šel bych si docela trošku tady pozbírat ty granáty, co jsem tu našel. A všechno. Granát se nechám úplně na nějakou, vole, fázi, kdy už fakt nebudu vědět, co by. Furt mám ještě 7 nábojů do pistolky. A týpek si zařval, takže teď je na čase, abych rychle, honem rychle střelbitě tady, vole, pozbíral věci, protože tady podle mě bude běhat zase dokola, jo. To je přesně ten moment, kdybych si chtěl vyzbírat věci. Poberu všechno, ale máte ho tady dost, je tady toho fakt hodně. Jo, konečně mají, vole, nějaký využití. Co je? Aha, já jsem plnej. Konečně mají nějaký využití, vole, ty věci. No, dobře, vím o tom, že jsou tady náboje, vím o tom. Zkusím ještě rychle něco vydindat tady. Nemůžu si to teďka vzít, dobře, a co tohle? Nic z toho si nemůžu vzít. On je nahoře, děláš si prdel. Týpek je na exkurzi. Unik jsem ti, blbečku. Honím si tam mine rounds. Já nechtěl, nechci u toho hořet, ale co mám dělat? Třeba takhle to docela jde. Teď jsem si splet čudliky. Hele, slomu granátomet. Wow, teďka tady mám mine rounds. Mine rounds se mi hodí, protože on tady, vole, běhá jak zběsilej. Nevím, proč se odkláním furt od obrazovky, ale... Pojď si tam, je to tam, no. Udělej, vole, kolečko, dělej ty, vole, atlete. No dělej. Tak to je něco. Ne, říkal jsem, že granát se nechám na potom, ale nenechám. Teď mu ho tam hodím, krásně. Nazdar. Tak, teďka by to chtělo. Možná heal? Že já ještě nepotřebuju úplně heal, ale... ty vole, teď se mi sevřeli půlky zase. Combination. Mám 3 healy u sebe. A tady mám ještě nějaký dobroty. Náboje. Hele, dobrý. Zase, teď to kámu to hodím sem. Tak pojď. Proběhni se. To je ono, tohle to prostě na něj určitě musí fungovat. Jo. A teďka tu máme brokárnu. Chci je akorát nabít trošku. Počkej, rychle. Ale tady mu vylezlo něco z, vole, ze srdce nebo odkud, fuj. Už jsi slušně ohořelej, co? Nás, když nabijím, rychle healy. Když nabijím, tak prostě nemůžu dělat ty úskoky, na to bacha. Granátomet. Já jdu zase sem, tady to funguje. Se rovnou přehodím, vole, na brokárnu a dám mu ve vzduchu ještě, pojď. Jo. Tak jo, už bys mohl zdechnout, ne, do prdele, kolik toho vydrží ta svině. Hlavně už je nevožužlávej, prosím tě. Už nemám náboje do brokárny, by the way. Teď jsem se špatně otočil.
A já nemám náboje, nemám v tom náboje, nevadí. Nevadí, mám náboje v tomhle. Disco příběh tady, ty vole. Dobrý, dobrý. Tak pojď. Nestačí ti to pořád ještě, ty vole, děláš si ze mě prdel, hele, kytka. Kytka. Beru jí, beru jí. Mám v záloze ještě velký kytky. A kde je to policejní auto? Kde je to policejní fucking auto? Kde mám ještě ty miny? Posledních 6 nábojů. Do granátometu. Jdu sem, tady to prostě funguje skvěle. A musím tam hodit tu minu, musím jít tam hodit rychle. Dobrý, dobrý. Haha. Tak teď mu to naservíruju, vole, pod varlata a to musí fungovat. Konec už, už jdi do prdele. Já už teď nemám kámo náboje, chápeš to? Už jenom pistolku. No to ne. On je přeběh. On na mě hopsá. Ty vole, ty jsi hnusnej. Já chci pryč. Ty vole. Co mám dělat? Začínám být trošku v nesnázích a vole v krizi, protože jsem na ní vole nasázel takový granátů a všeho a on prostě furt žije. Co tu máme? Nábeje do brokárny. Dobrý. Nebo dobrý. A dobrý to není, kurva, dobrý to rozhodně není. Hop. Další heal. Dobrý. Mám 16 nábojů do brokovnice. A nemůžu, vole, prostě uhnout, když přebíjí. A ani neumím, oh, jo. Let's do this. Ona neumí jako stopnout to přebíjení. Kurva, to je buchta. Slušnej zářez tohle to zabít. Co to hne, hele? Ty vole, hned to hodit do kyseliny, vole, nebo prostě. Pojď! Yes! Vole, ono to má... shit. A tenhle zmrdeček jí tam nechá ležet. You've done me a big favor. To je zmrd. Ty vole. Ty seš kurvy syn. Taková sketa, ty vole, tenhle frajer. Nesnáším ho. Doufám, že chcípne. Jill. Cože? Hey, answer me. Tak vole, půl den, jo, tak. God damn it. Tyrell, do you copy? What's going on? Jill's been infected. I'm taking her to the hospital. Maybe Dr. Bard can save her. All right, I'll meet you there. To je frajer, ty vole. You hang in there, super cop. I got you. Wow, jako boss fight neuvěřitelný, fakt super, fakt v topu jako, hrozně mě to bavilo. Každopádně musíme ukončit video, už je to zas natažený jak hovado, ale to vůbec nevadí, protože prostě počkám až do reanimace. září 9:20 dopoledne, odpoledne. Jem. I'm gonna get you the vaccine.
Ženeme sehnat vakcínu pro Jill, ale vakcínu pro Jill, přátelé, seženeme až v dalším videu na kanálu MadLab TV se mnou s Milesem. Díky moc za váš čas, že jste mi tady klikli na video, že jste to zkoukli. Doufám, že vás to bavilo. Co? Jo, jasně. Jsem myslel, že dám nějaký dárek, ale nemám, vole, vakcínu. Týpek má tady F8 spray, klíč, který už můžu nechat, vole, zmizet. Ne, combine, zmizet, říkám. Jo, ono to nejde. Aha, no to je jedno. Tak, přátelé, máme tady konec videa. Vím, že vás to mrzí, mě to mrzí taky, ale nebojte se. Hnedka, jak tady to, jak to... Tak lidičky, máme tady konec videa, ale nezoufejte na mysli. Rozjebem spolu nějaký zombáky zase příště. Nebojte. Teďka tady necháme Jill odpočívat a zahrajeme si s Carlosem, nicméně to uvidíte až v dalším videu na kanálu MadLab TV se mnou s Milesem. Díky za váš čas, díky za to, že jste mi sem klikli. Hoďte mi klasický like, odběr, prostě nebo komentář, jestli se to v čeku. Chci poděkovat vám všem, co mi poslední dobu dáváte fakt support, že vás baví, co dělám a moje hlášky. Nechci toho zase úplně jako vyhypovat do té míry, že byste prostě pak byli zklamaný, když zrovna nebudu vtipnej nebo něco, protože to ono taky není prdel, jako furt vole, to nějak hlásit a občas ta hláška jako není úplně ono a já jsem i trapnej, jako vím o tom, ale makám na tom a prostě musí to tak bejt, jako nemůžete být pořád prostě vole top, chápeš. Každopádně hrozně si cením těch komentářů, jsem rád, že jste mi tam přebyli lajkama ty dislajky, byť teda ty čísla tam nejsou nic moc zatím a pořád, ale to je jedno. To je jedno, důležitý je, že je tam plno lidí z vás, kterým to fakt jako vyhovuje, to je to, co dělám a píšete mi. Takže díky moc ještě jednou a už jsem se za svole tady chytil do smyčky svých keců a vole, už bych fakt měl držet hubu. Teď je zrovna 3 ráno, sobota nebo respektive neděle a já to teďka vypnu, hned to zase zapnu, jedu dál a budeme mít druhý díl dneska v neděli a hnedka za sebou. Takže díky moc ještě jednou za váš čas, mějte se báječně a uvidíme se u dalšího videa na kanálu MadLab TV se mnou, s Milesem. Já se na to těším už teď, tak se mějte hezky, čau.